Jeden z fotbalových zázraků? Vypadá to, že ano. Pětinásobný český talent roku s Příbrami rovnou do Ajaxu a tam zatím kariéra k pohledání. Samá chvála a úspěchy provázejí 18-letého kluka, mladíka či již dokonce muže, který má za sebou bez pochyby zlomovou sezónu ve slavném holandském klubu. Jak velká dřina a odříkání se však za takovýmto rezimé skrývá? Nejen o tom se budeme v tak určitě bavit s Václavem Černým. Václav, ahoj. Ahoj, dobrý den. A samozřejmě jako vždy Deník Sport nastavuje první téma. Patří k největším talentům českého fotbalu za několik posledních let a tahle sezóna pro něj byla zlomová. Václav Černý se probojoval do prvního týmu slavného Ajaxu Amsterdam a řada fanoušků si přeje jeho nominaci na Euro. Podle Deníku Sport je Černý hráčem, na kterém bude v budoucnu stát hra české reprezentace. Tak, nemůžu se nezeptat, jak se poslouchají takové věty v 18 letech. Tak určitě jsem na to, tak dá se říct, zvyklý, ať už to jsou pozitivní nebo nepříjemné věci. Když to je pozitivní, poslouchá se to hezky, když ne, tak si to musím vyslechnout a prostě jezd dál. Takže co se týče těch pozitivních věcí, tak samozřejmě je to příjemné. Je to příjemné. Byly ty negativní věci především teď v posledních týdnech? Mířím samozřejmě na to zklamání obrovské a jak jsi nezískal 34. titul. Přebolilo to už? Časem to jde pomaličku pryč, ale samozřejmě to ve mně pořád je. Ale časem to odchází, ale bolest to byla velká, zklamání obrovský. Ono se na klubových stránkách Ajaxu v podstatě hodně psalo o tom, že ty jsi měl tu zlomovou šanci dát ten druhý gol pro fanoušky, kteří nesledovali třeba závěr. Vy jste vedli 1-0, potřebovali jste vyhrát relativně, nechci říct snadný zápas, protože evidentně to snadný zápas nebyl, ale zápas, který asi normálně vyhráváte. Souhlasím s tebou, kdybych na 2-0 proměnil, tak byli bychom víc v klidu, šlo by se do poločasu. S dvou góly náskokem bylo by to prostě příjemnější. Nedal jsem, i když jsme měli víc šancí, aby jsme to otočili na větší rozdíl, ale nestalo se, no a pak jsme dostali na 1-1 a už jsme se do soupeře moc nedostávali. Ty jsi vlastně po 7 zápasech, kdy jsi střídal, konečně na začátku května dostal do základní sestavy, dal si fantastický gól. A byl si v základní sestavě i pro to rozhodující utkání. A teď najednou souhlasí, že kluk, který to měl v 18 1-1 ze dvou zápasů v základní sestavě, tak je viník. To jsou ty nepříjemné věci asi. Tak samozřejmě je to nepříjemný, ale když se nad tím já zamyslím jako fotbalista, si to nemůžu tolik brát, protože to je fotbal a to se stává. Strašně moc mě to štvalo a štve. To přiznám, ale to se prostě stává. Já jsem gól měl dát, buď to tuhle šanci nebo ty další, ale nestalo se tak a měli jsme ještě spoustu času ten druhý, třetí, čtvrtý gól dát a nestalo se to, takže je to pro nás všechny velká zkušenost a doufáme, že pro mě i pro celý tým do příštího roku poučení. Na základě toho, že se titul nezískal, odchází Frank de Boer, trenér, pod kterým si dostal spoustu šancí, nebo alespoň tak to vypadá zvenku a vypadá to, že jsi byl jeden z jeho koňů, jak se říká. Vnímáš to tak taky? Je to pro tebe něco, co mění hru teď v Ajaxu, když odešel Frank de Boer? Že by to měnilo hru, to ne úplně, ale musím přiznat, je to trenér, který mě dal šanci v A týmu Ajaxu, což je velký, něco velkého pro mě a já trenérovi přeju jenom, aby se mu dařilo a aby našel klub možná ještě větší než Ajax, protože to je to, co on chce. To je proč odešel vlastně. Takže doufám, že se mu tohle povede a že by se něco změnilo pro mě nebo pro někoho jiného v klubu, to si nemyslím. Teďkon je volno a po letní pauze uvidíme, kdo přijde, protože to ještě nevíme. A uvidíme, kdo to bude a začíná se prostě od nuly. Zůstal by Frank de Boer, kdyby se titul získal, nebo by odešel tak jako tak? Myslím si, že by odešel tak i tak. Jak to vzali fanoušci? Protože já znám z bojových sportů takové tvrdé jádro a jak se vám stará fanoušku a vím, že to jsou nepříjemní sígři. Vzali to hodně špatně, tak jako každý fanoušek velkého klubu bere neúspěch svého týmu těžce a špatně.
tak to nebyla vůbec výjimka jakoby našich fanoušků. Bylo to až nepříjemný, ale říkám, na to jsme zvyklí a s tím se dá počítat, takže... To mě zajímá jenom, že ti skáču do řeči, jak se to projeví, že to bylo až nepříjemný. Sociální média, takhle bych řekl jednu takovouhle věc. A tím se to ukáže hodně. Ale jak říkám, ty sociální média jsou nejvíc na očích. Tam jsme vlastně všichni na sociálních médiích, takže to bylo nepříjemný chvilku, pár dní, ale podle mě teď už se zase řeší v Amsterdamu jenom to, jaký bude tým na příští sezonu a jak zvládneme příští rok. Poslední věc, jak moc je to velká komplikace pro vás a Ligu mistrů? Tak komplikace to je v tom případě, že nepostoupíme z předkol. Dostaneme dva soupeře, pokud to půjde dobře. Jsou to 4 zápasy, není to nemožný, ale titulem bychom si to určitě zlehčili. Takže souhlasím, že komplikace, to dá se říct, je to o to náročnější, protože začínáme dřív, ale není to nezvládnutelný. Pojďme teď jako takovému. Ty jsi tam vlastně přišel v 16 letech, jestli se nepletu, předtím ještě byla ta stáž. A letos kabina Ačka. Jak se zdraví, když vyjdeš do kabiny Ačka v Ajaxu? Tykání, vykání? Ne, samozřejmě tykání. Tam jediný vtip, kdy takový stav byl s Johnem Hatingou, kdy ten tam vlastně přišel a my jsme jako dva 18-letý kluci přišli ráno do kabiny a to byl jeden z jeho prvních tréninků a Johnny vlastně jako si udělal srandu, jestli se mu tyknul nebo vyknul. Pak okamžitě se začal smát a říkal, že to byla legrace. To je také jenom vtip z jeho strany, jinak tykání jednoznačně, protože tam vlastně nejstarší hráč momentálně, co John ukončil sezónu, tak je podle mě Lasse Schenne, který mu je 29. Takže to takový moc velký rozdíl. Tradičně mladé družstvo. Nicméně jsou nějaké rituály v šatně Ajaxu, když přichází nový? Tak rituál je až potom, kdy odehráš svůj první zápas oficiální, kdy uděláš debut, což mně se stalo, tam potom musíš zpívat písničku. Potom v dalších zápasech, když dáš první gól, ani u přihrávky to myslím není, myslím spíš po tom prvním gólu, musíš něco po dohodě s kapitánem přinést do kabiny, ale to všechno uslyšíš vždycky až potom, když se něco stane. A co jsi zpíval? Já jsem zaspíval českou hymnu. Trošku v rychlejším sledu, aby to vypadalo jako normální písnička, ale hymnou jsem si byl naprosto jistý a když jsem jí zaspíval trošku rychleji, tak to vypadalo jako normální česká písnička. Aha. A to, co se nosí do kabiny potom, je nějaké občerstvení, to, co známe i od nás? Nebo? Jak jsem říkal, no, to si řekne kapitán. Hlavně to záleží na tom, v jakém je tým rozpoložení, jestli se vyhrává a co se může, co můžeme od pánů, co se nám starají o jídlo, co můžeme, co nemůžeme. Takže potom se vždycky dohodne kabina, co se přinese. Ty jsi už to v podstatě říkal a všichni to historicky vědí, a jak si je obrovsky mladé mužstvo. Nicméně musí tam být tím pádem taky strašně moc ega. Probíhají tam i nějaké ty spory? Jde tam vidět souboj těch mladých koňů? Jednoznačně. Toto podle mě patří každému top klubu v Evropě. A tím my jsme, podle mě. Takže to si myslím, že je jedině zdravý, když ta konkurence tam je na každém tom postu. Ale nestalo se snad nikdy na tréninku, že by to překročilo nějakou mezi. Ať se děje jakákoliv situace, buď se nám nedaří, nebo zase daří a nikdo hraje, nikdo nehraje. To prostě... My jsme měli jeden cíl celou sezonu být mistři a do posledního tréninku vlastně jsme tomu všechno jakoby obětovávali, takže nebylo čas na žádný strkanice na tréninkách nebo takhle. Samozřejmě cítíš jako mladý kluk, když se tam pomaličku jakoby mezi ten základ jsem se vlastně dostával až na ty poslední zápasy, tak cítíš, že tam něco je od těch ostatních útočníků. Ale jak říkám, to k tomu patří a je to jedině zdravý, motivuje tě to, aby si na sebe pracoval o to víc a aby si tomu dal každý trénink max. Hmm.
Ty říkáš od ostatních útočníků, už jsi útočník, protože to pořád na různých stránkách je to jinak. Bereš se teda sám sebe jako útočníka, ne jako útočního, protože když jsem viděl tvůj poslední nějaký rozhovor, tak si říkal, že jsi útočný záložník. Ne, já se beru od toho, už od doby, co hraju fotbal a od doby, co jsem přestoupil na Ajax, tak jsem nehrál vlastně, dá se říct, nic jiného než útočníka. Ještě se vrátím k těm sporům. Já jsem četl knížku Ibrahimoviče, četl s mimochodem. Ne. Mimochodem tam píše taky o Ajaxu, spoustu zajímavých věcí. A že právě když tam byl on, tak tam byl Van der Vaart, Mido, Maxwell a poměrně celá snůška těch známých hráčů. A že on měl právě s Van der Vaartem velký střet. A že to vždy podle něj i podle té historie bylo, že mladí Holanďané versus ten mladý zbytek světa. Je to tak rozděleno trošku? Teď ne. Když to můžu srovnávat teď s akademií Ajaxu, co se týče mládeže, tam je to možná ještě, dá se říct, trošku víc, protože přece jenom tam jsou, dá se říct, v týmu 18 kluků, z toho 1-2 cizinci, zbytek Holanděni. Takže tam možná se to ještě může stát, že třeba ty strkanice nebo nedohody tam se můžou dít. Ale v Ačku tohle stojí minimálně. Jak jsem prošla samozřejmě celá řada těch fantastických generací, včetně Van Basna a včetně Johana Cruyffa. A ty jsi údajně měl nějaký docela zajímavý zážitek s Johanem Cruyffem? S panem Cruyffem jsem měl jeden nezapomenutelný zážitek, kdy vlastně to bylo čerstvě po přestupu. Po jednom z tréninku a vlastně to bylo v den mých narozenin. Když jsem doma šel s týmem obědvat, to jsem byl ještě, byly to moje 16. narozeniny podle mě, takže se svým týmem jsem šel obědvat na akademii a přišel ke mně pan Overmars a říkal, že až dojím, že má pro mě jakoby překvapení, že ať se za ním stavím v kanceláři. Když jsem tam přišel, tak tam byl právě pan Cruyff, který tam byl na pár dní, asi zase na nějakých schůzkách s Ajaxem a byl tam pan Van der Sar. S těma chlapama jsem se samozřejmě do té doby moc neznal. Viděl jsem je a není to jako teď, že jsou, dá se říct, moji nadřízení. A vidím se s nima denně. Takže s panem Cruyffem jsem měl takovouhle hezkou zkušenost a vzpomínku, že mi vlastně popřál k narozeninám a popřál mi hodně štěstí v Ajaxu, což bylo fantastický pro mě. Věděl o tobě něco víc, než jenom, že OK, tohle je jeden z našich hráčů? Říkal, že pár věcí viděl, takže samozřejmě to potěší neskutečným způsobem. Dneska největší talent Ajaxu vypadá, že je Klaassen. 13 gólů, 8 asistencí, dostal hráče holandské ligy. Je to tak, nebo ty se tak tváří, že to asi tak úplně není? Samozřejmě chtěl jsem říct Václav Černý, ale... Ne, děkuju, ale co se týče Davy Klaassen je kapitán a je to spíš takový jeden z těch lídrů mužstva, protože už taky se řadí k jedním ze starších z týmu. Takže já bych, co se týče holandských talentů, tak asi bych Richarlisa Bazura, Jaira Riedwalda, Kennyho Teteho, tady jsi ty tři. To je ročník 96 a 95. Tady jsi ty tři kluky bych řadil jako největší talenty holandského fotbalu momentálně a Ajaxu. Ještě se vrátím ale k tomu Klaassenovi. On údajně odmítl Neapol, že chce za každou cenu zůstat v Ajaxu. Je to tak, nebo bavíte se o tom v kabině? Co říkal, tak protože my to taky čteme, dostane se to k nám, co nám potom Davy. Samotný řev v kabině je to, že chce zůstat a že počkáš, získáme další titul, že se o to porveme příští sezonu a pak se až uvidí, takže to jsou jeho poslední slova, co tak řekl. Kdo je dneska tvůj největší konkurent v té sestavě? Je to El Ghazi nebo další borci? Tak Viktor Fischer asi. Fischer. A Anwar El Ghazi, tady ty dva. To jsou kluci, s kterými jsem se vlastně o tom místo prát musel a musím, to je podle mě zdravý. Vypadá tam, to, že zůstanou nebo budou nějaké změny? Nemám žádné informace. To se dozvíme po přestupovém období, takže necháme tomu volný průběh a uvidím.
Je to vůbec v hlavě fotbalisty, když odjíždíš vlastně na to léto, říkáš si, jo, tak mohli by tady zůstat, protože už jsem v přezeně se pomaličku dostával, anebo přemýšlí nad tím, že by mohl přijít někdo jiný zase, i když Ajax zase tolik nenakupuje? Tak abych řekl pravdu, tak ve mně se teď odehrávalo to, že si chci odpočinout hlavně přes léto, trošku si to srovnat v hlavě, ten neúspěch z konce sezóny. Tak jako to dělám vždycky, nějaký plusy, mínusy si srovnat, jak jsem řekl, v hlavě a nějak moc se nesoustředit na ostatní. Prostě postarat se o to, abych přijel v pořádku, v dobré formě jakoby na začátek nový sezóny. A jelikož přijde nový trenér, tak se začíná od nuly a prostě se mu ukázat v tom největším a nejlepším světle a pak aby měl on na to rozhodnout, kdo bude hrát od začátku sezóny. Rozumím. My tady máme dres z utkání na Celticu, ve kterém si běžel od půlky hřiště a dal ten svůj fantastický vítězný gól na 2-1. Jak dlouho trval pro tebe ten moment od té půlky až k bráně? Rychle to šlo a bylo to strašně rychle jakoby za mnou všecko. Takže nebyl, jak jsem řekl, už v hodně rozhovorech, nebyl moc času se moc rozkoukat, jestli to přihrá pod sebe, nebo jestli zaseknout balón a pak vystřelit. Prostě to šlo tak rychle, že jsem to pravačkou trefil na hřední tyč a skvěle to tam zapadlo, takže tato akce... Díval ses vlastně potom až zpětně na to, jak to vlastně celý proběhlo, nebo to člověk má v hlavě? Určitě, jsem na to koukal párkrát, protože jsem i já sám jakoby si chtěl ještě... Samozřejmě neřešil jsem to, dal jsem góla, tím to pro mě skončilo, ale chtěl jsem se i kouknout, jestli to řešení jiný, protože vím, co mě se dělo v hlavě v tu danou chvíli, vím, o čem se lidi baví, takže jsem se chtěl kouknout, jak to ještě jinak šlo. To mě právě zajímá, co se ti děje v té hlavě, protože potom tvůj první ligový gól na Twente byl, nechci říct úplně před kopírák, ale docela jo. Vypadá to, že to bude tvoje trademarková akce, prostě vzít to od půli a palášit na bránu a dát gol. Vzpomněl jsi třeba, když běžíš na tom Twente, na tu situaci s Ajaxu, nebo je to něco, co prostě máš už v hlavě? Co se děje u tebe v té palici, když to takhle řeknu? Tady v těch dvou situacích, to jsou zrovna situace, které se u nás stanou málo kdy, jak v lize, tak v evropské lize breaky. To jakoby my jako Ajax breakový tým moc nejsme. Takže to se stane jenom po nějaký ztrátě balónu, soupeře nebo právě rohu. Takže tady do těch situací se moc nedostávám, ale co se mi odehrává v hlavě, je to vzít to na sebe, jít přes hráče v rychlosti, protože rychlost mám v tu danou situaci, mám ji i normálně. A prostě vzít to na sebe a nebát se a hlavně tu akci zakončit, což mi přijde nejdůležitější, když to potom přijde, takže slabší nohou vedle gólmana, to je jedině příjemný. Přesně tak, slabší nohou. Protože normálně hraješ levou, což možná spousta fanoušků ještě nezaregistrovala. O tobě se mluví jako o velkém pracantovi, víceméně od dětství, že táta na tebe dohlížel, který mimochodem dohlíží teď na ten rozhovor tady v zákulisí. Přidáváš si i dneska po tréninku, děláš něco sám zvlášť, nebo to vlastně v moderním fotbale a v tak moderním týmu, jako je Ajax, už ani nejde, protože jste natolik vytížení, že se nedějou nějaké samostatné tréninky? Samozřejmě to jde pořád. Tam podle mě nezáleží, jak moc velkým týmu jste. Tam na tohle je čas, si myslím, pořád a je to moc důležitý kor u mě. Jelikož jsem teď už rok mezi chlapama a je mi vlastně, bylo mi 17, teď je mi 18. Takže si myslím, že nemám důvod a nemám proč se chovat stejně jako ty chlapy, který už jakoby tam jsou. Já se tam potřebuji ještě dostat mezi ně na tu jejich úroveň, takže já si přidávat pořád musím, ať je to zakončování po tréninku s Denisem Bergkampem, nebo jestli je to vevnitř v posilovně. To je jedno hlavně. Hlavně prostě se každý den chtít zlepšovat. To si myslím, že je hodně důležitý. Máš nějaký plán svůj vlastní na těch
ve své hlavě, teď mám na mysli svých nedostatků, který, nebo nechci říct nedostatků, ale věcí prostě, které chceš vylepšovat a jdeš systematicky po těch věcech? To ani úplně ne. To tam, co já chci zlepšit, je naprostá jakoby jistota v koncovce nebo ve obou nohách, abych byl, to o tom se bavím s tátou mým od malička. Pokud budu pořád pracovat na obou nohách, budu méně být čitelný pro soupeře. A hlavně to si myslím, že je teď ve fotbale rozhodující, že pokud mu to zaseknu na pravou, bude čekat, že si to zaseknu zpátky na levou, ale já tou pravou budu moct vystřelit. To mi vždycky šlo a to mě vždycky, dá se říct, pomohlo to být méně čitelný pro obránce. Takže na tomhle chci pracovat dál a mít fakt jakoby jistotu ve obou dvou nohách. Ptám se na to, protože spousta sportovců na tě je absolutní úrovni, teď jsem četl třeba od LeBrona Jamese spoustu věcí, tak jsem říkal, každou sezonu si dám jednu věc. Já nevím, před dvěma sezonama to byly šestky, pak já nevím, střela z jumpu a podobně, na které prostě pracuju víc než na té ostatní. Máš už to taky, kromě teda té střely, takhle rozmyšleno dopředu? Nemám, protože tam musím i před každou tou sezónou si sednout s momentálním trenérem, vlastně kondičním, klubovým. Ten dává jakoby plány každému z nás individuální. Takže ten má nějaký určitý plán se mnou nebo s každým hráčem. Má určitý plán, co v téhle sezóně, na co bychom se měli zaměřit. Po případě na půl roku, ten půl rok další, takže já se to tak nějak sám nerozhoduju, co se týče kondičních věcí, co se týče posilovacích věcí. Samozřejmě si můžu přidávat sám, ale to jádro, to dostáváme jakoby daný individuálně od kondičního trenéra týmu. Takže on ty naše těla má, nebo moje tělo má přečtený, takže ví, co pro mě nejlepší je a hlavně tomu víc rozumí. Takže tohle to my musíme nechávat na těch kondičních trenérech. Chápu. Ještě se ptám jinak na ten trénink. Tady teď třeba v české hokejové lize všichni objevili, že se vlastně musí trénovat na hokej. Taková zvláštní věc, která by přišla každému samozřejmá, ale Liberec díky tomu pravděpodobně vyhrá ligu, protože si vzali vlastně nové progresivní trenéry a začali trénovat tak, že začali trénovat konkrétně na ty hokejové úseky, to znamená omezili vytrvalost a podobné věci. Je něco, co tě pořád v tom procesu tréninkovém Ajaxu připadá, že to je něco jiného, než dělají všichni ostatní, nebo nějaká úplná taková zajímavost, která se jinde neděje? Tak myslím si, že ve srovnání s Českem určitě děláme věci. Věci, které tady momentálně ještě nejsou, ale zase v porovnání s top klubama v Evropě nebo ve světě si myslím, že tohle je jakoby na denním pořádku. Já mám na mysli to, že každý trénink trénujeme s tou GPS-kou, to je taková poznávačka na tělo, která vlastně sleduje úplně všechno danému hráči. Ať je to kondice, ať je to tep, tak je to srdce. To jsou hodně důležité věci a tím vlastně oni, jelikož máme vlastní úplně tým lidí, který se zaměřují jenom na tohle. Takže to si myslím, že je hodně důležitý pro nás a máme i jakoby další ukazatel pro každého z nás, jak moc jsme připravení a jak na tom jsme a co musíme udělat líp. Takže tohle si myslím, že je taková tréninková věc Ajaxu, nebo jak jsem řekl, v top klubech Evropě, která momentálně jakoby nejvíc šlape si myslím a mě to samozřejmě vyhovuje, protože každý den vidím výsledky na papíře a co jiného. Já vlastně potřebuji, než vidět, jak jsem se každý den, okolik jsem se zlepšil. Hodně jsem sledoval, že hraje Scheitli poměrně rád. Je to něco, co jsi od někoho vzal, nebo co bylo přirozený, nebo co je třeba téma od Tomáše Rosického, jestli se ho sledoval? samozřejmě kluk, nevím, samozřejmě to vím, že Tomáš Rosický a jeho levá Scheitli je něco neuvěřitelného, ale to většinou jsou takové situace, kdy se třeba rychle uvolním přes hráče a potřebuju balon dobře přihrát a zrovna tam mám Scheitli.
a není třeba čas, abych to vytočil na placírku. Ptám se na to, protože to pořád je neobvyklá věc, šajtle vlastně fotbalem, moc lidí to nehraje. Není to tak nějak, že by to byla moje specialita. To já nějak v hlavě takhle nemám. Spíš to vždycky tak vyjde, že jsem u toho balónu šajtlí a asi tím tréninkem, i protože to takhle používám, tak se to zlepší a zlepší a mám v tom docela i jistotu. Hmm. Takže to používám, když na to přijde. Já jsem koukal na sestřihy tvých gólů ze sezony. Jeden z nich tam byl na nějakým tréninkovým soustředění z půlky gólmanovi, který vypadal, že nebyl úplně šťastný, že to takhle nachytal. To bylo ještě z minulého léta základ proti náhradníkům a to jsem právě byl v tom týmu náhradníků, tak my jsme museli napadat, jenom jakoby kopírovat soupeře. No a John Haitinga vlastně spratně zpracoval balón, přišlo mi to vlastně na půlícím kruhu k noze, no a já viděl golmana venku a už to byl skoro konec a no má se to nedělá na tréninkách, ale já ho viděl venku, tak jsem ho přelobal. Nelíbilo, že jo? Nelíbilo se mu to vůbec. Máš 3 dresy za sezonu, 7, 11, 32. 32 je z Ačka. Je to číslo, které tě opravdu zajímá, nebo který v současné době zbylo a chtěl bys jiný? Bylo to tak, že jsem dostal na výběr 30, 31, 32 a 33, protože my mladí jakoby hráči musíme mít takovýhle vysoký číslo. Je to nějak jakoby pravidlo Ajaxu. Tak jsem tím, že jsem si mohl vybrat, vybral jsem si 32, aby no, jelikož se mi líbilo, já se říct nejvíc. Do příští sezóny, pokud budu v kádru Ačka, budu si moc vybrat, budu asi do 17, protože je volná, takže ta moje nejoblíbenější. Mm-hmm. Co česká reprezentace? Nemrzí tě, že zatím nic? Mám tím na mysli samozřejmě pana Vrbu. Tak mrzí, nemrzí. Já se budu soustředit teďkon, jelikož jsem nic neslyšel, tak se budu soustředit na to, abych si užil volna, abych... To já vím, ale mrzí nebo nemrzí? Jak říkám, mrzí v tom případě, že strašně rád bych si to přál. Zeptám se možná ještě jinak, skočím do řeči. Cítíš to tak, že na to máš, že tam patříš sám za sebe? Sám za sebe, můj pocit mi říká, že bych se to nebal a že na to mám. Odpovím na tu otázku, na kterou se mě ptal předtím. Nemrzí mě to v tom případě, protože to rozhoduje trenér a trenér ví, jaký typy hráče a jaký hráče potřebuje do nominace a tohle tady ta jakoby volba vždycky zůstane na něm a ten to rozhoduje sám, takže to chápu. Já s tím nemůžu nějak nic moc udělat. Já jsem poslouchal tvoji vynikající chrochtavou holandštinu, protože spoustu Holanďanů znám. Co holky holandsky? Dobrá otázka. Holky... Bez odpovědi. ne, samozřejmě odpovím. Holky patří k tomu a je to prostě věc, která patří vlastně k tomu, když jsem mladý a dá se říct, že teď začíná být docela slavná tvář, co se týče Amsterdamu a Holandska, takže občas je to nepříjemný, když holka přijde za váma, než když vy musíte za ní, ale občas to na škodu není a občas je to i příjemný, ale holky je asi téma na příští rozhovor. Dobře, tak já se budu těšit, až budeš mít za sebou příští sezonu, že se tady třeba znovu potkáme. Budu rád. Ctí, Vašku. Moc krát děkuju za pozvání. To byl Václav Černý, největší český fotbalový talent a jak pevně věříme, chlapec, který nám toho ještě mnohé ukáže. Pro dnešní tak určitě je to vše. Díky a někdy příště, zase nashledanou.